číst nahlas na netradičních místech a představit některé z nejnovějších překladů světových autorů. Taková je myšlenka Noci literatury, která už po třetí proběhla v Rožnově pod Radhoštěm. Zdejší knihovníci pozvali k veřejnému čtení i tentokrát zajímavé osobnosti. V hospůdce rožnovského pivovaru to byl frontman kapely Mňága a Žďorb Petr Fiala. Já italsky rozumím, protože čtu knížky, co si učuju v knihovně, ale nemluvím. Já jsem kdysi v dětství začal číst hned v první třídě, první týden, a do 15 jsem přečetl, já nevím, stovky knih, možná víc. Jo. Stalo se to pro mě bohužel Bohu dík takovým náhradním životem. Po čtení z knihy Boží hora se besedovalo o osudech majitelů pivovaru s Vladimírem Fasmanem. Svou knihu nazvanou Rožnovský pivovar přinesl spisovatel Richard Sobotka. V galerii Kreář se čtenáři mohli potkat s rožnovskou rodačkou herečkou Marcelou Holubcovou. Ta představila knihu finské spisovatelky Katu Porodní bába. Kamenité pláně a chomáče trávy se zvedaly v modrožluté pahýly hor, za nimiž se otevíral jiný, podobný fjord. Nejvíc jsem asi četla od svých 15 do svých 20. Tam jsem načetla asi nejvíc, protože mám kamarádku, která je knihovnice, takže a měla jsem tam ještě jiné zdroje, takže jsem měla doporučenou, myslím si, že velmi, velmi skvostnou literaturu. Potom mi přestali dávat pomůcky na geometrii, protože jsem prý snad už nebyl schopný narýsovat rovnou čáru. Přímo v knihovně pak na návštěvníky akce čekal tradiční čtenář. Už po třetí se tady setkali s učitelem základní školy Sedmikráska Danielem Stiborem. Ten přinesl knihu spisovatel Elena Babanku z afrického Konga. Proč by lidé měli číst? Tak třeba protože jejich jazyk bude bohatnout a že jejich pohled na svět může být hlubší, než byl předtím. Letošní Noc literatury proběhla ve více než 70 českých i evropských městech. Rožnov se tak propagací knih a čtení zařadil například k Lisabonu, Budapešti nebo Bratislavě.